Dobrý podvečer, vážení posluchači. Naším hostem, jak jistě všichni dobře víte, je Ladislav Rábel. Myslím, že ho nemá smysl nějak představovat víc, protože ho všichni jistě znáte. Chtěl jsem se jenom zeptat, píšete se s krátkým nebo s dlouhým A? Dobrý podvečer, děkuji za pozvání do studia a píšu se s krátkým. S krátkým, takže pan Ladislav Rábel. Můžete říkat klidně Vrabel, můžete klidně Vrábel, protože myslím, že už je to teďkon, je to fuk. Dobře. Jsou lidi zvyklí mi říkat i tak, i tak. Takže v první řadě, vy budete pořádat nějaké akce teďka, tak kdybyste k tomu, já jsem je teda propagoval už tady v rádiu, protože řeknu to asi takhle. Byť s některými vašimi názory nesouhlasím, ale dal bych krev za to, abyste je mohl říkat. Jasně. A za druhý, máme stejný cíl, a to je svrhnout tuhletu strašlivou vládu, která tady škodí každým dnem. Takže pane Vrábele, kdybyste mohl posluchačům říci o těch vašich akcích něco blíž, pak se budeme bavit o jiných věcech. Jasně. OK, takže jestli mám začít těma mírovýma akcema, tak v podstatě to začalo tak, že když přišli Rusové na Ukrajinu, tak jsme udělali mírovou výzvu v roce 2022 v dubnu. Pak jsme udělali demonstraci za mír a svobodu slova, když nám začali říkat, že nás budou zavírat na 3 roky do vězení, když budeme podporovat Rusko. A vlastně od té doby jsme dělali ty demonstrace za mír a svobodu slova vždycky. Lidi to tak nějak jakoby zkracovali na to, že demisi, že jde o demisi vlády, ale za mě ten problém je maličko širší než jenom demisi. Za mě je potřeba nejenom vyměnit lidi, ale je potřeba vyměnit i ten systém. Je to trošičku komplikovanější, to je můj pocit. Ale ta věc míru a svobody slova, to mám pořád jako jednu z těch hlavních věcí, které je potřeba obhajovat. A zrovna co se týče míru, tak když jsem slyšel, že v Praze se má uskutečnit malý summit NATO, teďkon 30. a 31. května, tak jsem řekl, tak to už prostě není možný, že přijede Antony Blinken a oni už si přijedou rozdávat karty, jak poslat na frontu zase další lidi, tak to přijedou řešit do Čech. Nestačí, že česká iniciativa sbírá peníze, to už se píše v médiích, jakože jim to chce převzít Zelenský teďkon, jakože Češi jsou hlavní výběrce zbraní do toho konfliktu, to prostě země, která byla vždycky míromilovná, tak dneska jsme za zemi, která řídí ten sběr zbraní po celém světě, to je hrozný pro mě. A do toho ještě jako mají se u nás sejít na malém summitu NATO. Předpokládám, že kvůli tomu, aby řešili, jak poslat vojáky na frontu, to je to čím dál tím jasnější. A jak jsem tohle slyšel před těma 2 měsíci, tak jsem řekl, ne, tak musíme to proti tomuhle protestovat. A oznámil jsem, že uděláme protesty proti zatahování České republiky do války. Ale jak už prostě jsme zjistili, nejde jenom o to protestovat, proto taky jsem začal jít tou politickou cestou, protože jenom protestovat nestačí. Tak jsem říkal, i v těch protestech prostě musíme jít kousek dál, musíme vymyslet ještě něco víc. A ty malý summit NATO je ve čtvrtek a v pátek a víme, že lidi ve čtvrtek a v pátek prostě protestují málo, už když jsme dělali protesty v době covidu, tak prostě ty všední dny nefungují, lidi na to nemají čas, jsou v práci, ale lidi mají čas přijet v sobotu. Tak jsem říkal, OK, tak musíme to protáhnout čtvrtek, pátek, sobota, aby lidi proti tomu přijeli protestovat v sobotu. A pak jsem říkal, OK, tak uděláme 3 dny protestů, uděláme před vlastně tak, jak budeme kopírovat ten malý summit NATO, ty první 2 dny budeme kopírovat na Pražském hradě, bude první den, tak budeme protestovat tam na Hradčanském. Datum. 30. května ve čtvrtek, jo, tam začíná malý summit NATO na Pražském hradě, jdou okupovat Pražský hrad, takže budeme od 1 hodiny, všechny akce od 1 hodiny. A druhý den budou na Loretánském, tak budeme na Loretánském. Ale řekl jsem si, to je málo. Musíme prostě udělat víc a proto jsem svolal různý lidi do Prahy na to 31., kdy bude druhý den z malýho summitu NATO, na, řekněme, konferenci, kde by měla vzniknout další mírová iniciativa, měla by vzniknout zase další výzva k míru, ale tentokrát už bych chtěl, aby to podpořilo víc lidí, protože předtím jsme to udělali jenom, to byla jako moje iniciativa, a podepsalo to několik tisíc lidí a teď bych chtěl, aby to bylo větší akce. Takže jsem sezval různý lidi ze zahraničí, aby přijeli na konferenci a aby začali hledat mírový řešení, bezpečnostní řešení do budoucna, protože když se podíváme na
na to mezinárodní právo, tak to je dneska v patové situaci, že jo? Protože Rada bezpečnosti proti sobě stálí členové stojí na bojišti v podstatě, takže nemůžou souhlasit s tím, že by našli nějaké mírové řešení. A je potřeba, aby někdo jiný, tadyhle o tom mluvil Zelenský, Volodymyr Zelenský svolává mírovou konferenci nebo mírovou iniciativu do Ženevy, ale tak to vidíme, co to je. On se snaží jenom získat na svou stranu státy, aby řekl, takhle to chceme my a tyhle státy to podporují, to vůbec není žádný řešení. A tady je potřeba, aby někdo řekl, ale tak prostě sedněte ke stolu všichni, aby někdo vyzval ty strany všechny toho konfliktu, sedněte si všichni ke stolu a prostě najděte to bezpečnostní řešení. A proto jsem svolal lidi, ať už z České republiky, ze Slovenska, ale taky přijedou lidi z Polska, z Německa, budeme mít speakery taky z Ruské federace, ze Spojených států, z Kanady, z dalších zemí. A chtěl bych, aby prostě tyhle ty lidi dali dohromady takovouhle výzvu, aby ji podepsali a aby ji přednesli potom v sobotu, další den v sobotu, na Václavském náměstí právě lidem, nebo aby jsme ji tam přednesli, protože někteří z nich nebudou moc zůstat 2 dny v Praze, budou moc přijet jenom na konferenci, tak aby jsme ji tam prostě přednesli, ale spolu s dalšími lidmi, protože to jsou desítky lidí, kteří se budou účastnit těch mírových jednání, i třeba Jiří Kobza. Jo, Jiří Kobza bude na Václavském náměstí hrát na kytaru písničku, zpívat s Pepou Kupčíkem, spolu trénujou se ladinoty. Já to vím, byl tady Jirka včera, jo, na povědě. Pepa Nerušil bude na mírových dnech taky a Pepa Skála, o kterém jsme se, pan Josef Skála, o kterém jsme se před chvilkou bavili spolu a další lidi. Takže celá ta plejáda osobností český vlastenecký scény bude na těch mírových dnech a bude na tom Václavském náměstí všichni společně za mír. Prostě to není politická akce, to je prostě mírová akce. Takže tam jdeme všichni společně a tam představíme tu mírovou výzvu a budeme chtít, aby lidi přijeli na ten Václavák podpořit tu mírovou výzvu k zahájení mírových jednání a zároveň jim dáme možnost ještě, aby to podepisovali online, a to nejenom na českém webu, ale máme také německý web a rakouský a slovenský a polský, takže bude se to podepisovat i v dalších zemích, budeme prostě počítat, kolik lidí. Rád, aby se řekl adresu těch webů, aby si ty toho českého, to bude, českým rádiu. To bude zveřejněný až na Václavském náměstí, až to bude hotový, připravený. Zatím máme web zamír.cz, tam jsou propagační materiály, ale tam není ta výzva bude na jiný adrese, která bude pro ostatní země stejná, akorát vždycky tam bude ta koncovka CZ, SKP a tu zveřejníme až tam. Jo. Takže v podstatě jedná se o 3 dny, mírové dny, to je akce na 3 dny, ale budou to 4 akce, 3 protesty a mírová konference. No, takže nevím, jestli jsem to vysvětlil srozumitelně, bude to čtvrtek, pátek, sobota. Já se zeptám. Ta mírová konference, ano. To se bude konat v nějakém sále, ano. Je to veřejný, veřejně přístupný? Ne, je to jenom na pozvánky, vy jste pozvaný, to už jsme domluveni nějakou dobu, a je to jenom na pozvánky, je to pro osobnosti, které tam budou pozvaný. Bude to v jednom ze sálů v Praze a zatím máme oznámených víc sálů, aby se přesně nevědělo, v kterém to bude. Ano, jasně. Nedá se nic dělat. Připomíná mi to dobu začátku druhé světové války a konspirační byty, konspirační akce, protože ta persekuce je tady pomalu stejná. Mm. Jo, jako to bylo tehdy. Budeme dál. Ta válka na té Ukrajině, já tady mám odborníky přes Jaroslava Števce. Ten bude taky vystupovat. Který tady bude zrovna příští úterý za týden. A budeme vždycky hodnotíme ty války ve světě. A já se chci zeptat. Já nejsem ani rusofil, ani rusofob. Já zkrátka uznávám, že Ruská federace je velmoc. Uznávám, že ruská fosilní paliva jsou pro Evropu nutná a je zločin české vlády, že nám je kupuje ruská fosilní paliva přes 2-3 dodavatele, to znamená, že my máme tady tak strašně drahý. Jo? Ale chci se vás zeptat, myslíte si, že v současném geopolitickým rozdělení světa jsou mírové rozhovory, které se budou muset chystat, že povedou k nějakému vítězství? Jak byste si představoval takový
myslím, vítězství, aby ukončená ta válka. Jak byste si představoval, že by se ta válka měla skončit? Jak bych si to představoval? Víte co, ono prostě dopředu nikdy nikdo neví, jak to dopadne. Jedna strana si myslí, že to dopadne takhle, druhá strana si myslí, že to dopadne takhle, lidi si myslí, že to dopadne takhle, ale nikdo to neví. I když spousta lidí si myslí, že jsem konspirátor, protože říkám, že existuje nějaká globalistická klika politická nebo mocenská. O tom mluvil už kdysi. Promiňte, že skáču do řeči. Žádný problém. O tom mluvil totiž už při inauguračním projevu George Bush starší. Mm-hmm. To ještě mnozí, který nebyli na světě, když už o tom mluvil. Tam poprvé zaznělo New World Order. Ano, ano. A takže oni mají nějakou představu, jak si myslí, že by to mělo dopadnout. Podle mě ty globalisti mají tu představu, že Rusko bude rozparcelizovaný, vláda tam bude dosazená, stejně jako je v České republice. BlackRock ovládne nejenom Ukrajinu a doly na Ukrajině a pole na Ukrajině, ale taky ruský nerostný bohatství. To je jejich představa. Rusové mají druhou představu, ty mají tu představu, že nejenom, že ubrání Rusko, ale očistí Evropu od řekněme, těch nacistických, fašistických režimů nebo těch struktur, které tady jsou, a že se podaří nastolit to, o čem teď mluvil Vladimír Putin na poslední konferenci, nějak i s prezidentem čínským o tom taky mluvili, že se podaří nastolit nový světový řád v té podobě, že budou ty jednotlivý státy si sobě rovný a budou spolupracovat. Tak to jsou takový dva ideály. Jeden ten ideál je, že vznikne jeden velký superstát, který bude řízený centrálně těmi globalisty a lidi budou mít ten digitální svět, který bude vylepšovaný skrze čipy a skrze virtuální realitu a lidi budou v podstatě všichni fungovat na centrálních digitálních měnách, takže to všechno bude fungovat a nebudou problematičtí. No a ten druhý, řekněme ruský model, který prezentuje Vladimír Putin, je velmi konzervativní. Samozřejmě se spíš kloním k tomu konzervativnímu, k rodině, ke státu. To je moje cítění, takže země se stává postupně člověk, který byl proti Rusku ještě před 10 lety, před 8 lety jsem byl velmi silně proti ruský a proti putinovský, tak dneska spíš se mi ty myšlenky ruského prezidenta líbí, politický, na to, jak by měl vypadat budoucí uspořádání světa. No a teď prostě je otázka, jak si to budou rozdávat, že jo, v tom vojenském konfliktu, protože ten Západ vypadá, že do toho půjde, aspoň mně to tak připadá, dneska se mluví o tom, že chtějí zavřít nebe nad Ukrajinou, Rusové řekli, že budou prostě, že se nenechají zatlačit do kouta, zatím to vypadá, že zatím nikdy neblafovali, vojensky to vypadá, že Rusové jsou vyspělejší, pokud Západ nemá nějaké zbraně, které má někde v rukávu, tak by to vypadalo, že by mohli vyhrát Rusové, pokud prostě do toho Západ půjde, ono taky, že na to je obrovská armáda a ty rozpočty, které mají na armádu, jsou velký, takže může se stát i, že se stávajícími zbraněmi by Rusko porazili a nevíme, kam budou prostě ochotní dojít, jako všechny červené linie překročí, protože to je pořád, my čteme pořád, že žádný červený linie už nejsou a že je možný překročit každou červenou linii. No a pokud by se překročily všechny červené linie, tak existují dva výborné filmy, starší, science fiction, o tom, jak to vypadá, když dojde k nějakému jadernému holokaustu. Viděl jsem oba dva ty filmy a myslím si, že bych doporučil každému posluchači, aby se na ně podíval, na ty filmy. Nevím, jestli se u vás tohle může dělat jako reklama, kde se na to můžou podívat. Můžeme říkat cokoliv. Jo, myslím, že ta stránka se jmenuje bombuj.si, tak tam se na to koukám. Tam jsou oba dva, myslím, že tyhle cty, nevím, jestli nejsou na Netflixu taky, ale... Máte na mysli Den poté? Myslím, že tak se to jmenuje, Threads se to jmenuje v originále. A... The Day After. A ten druhý se jmenuje Trec, jestli si dobře vzpomínám, ale už je to díl, co jsem to viděl. Ale doporučuji se na to podívat, protože tak, jak se ptáte, jak to může skončit, ten konflikt, tak to může skončit i tímhle způsobem, jestli prostě někdo ty šílence, který pracujou společně s těmi skorumpovanými politiky a mocichtivými moci pány, jestli je někdo nezastaví, protože se nedá jinak nazvat. Pane Hrabele, já se na to ptám hlavně protože jsou tady odborníci, kteří tvrdí, že ten konflikt nemá konce, že v podstatě mírové řešení nepřipadá v úvahu. Já tvrdím, že konce má. A proč? To je moje otázka, trošku rozvedu, jestli dovolíte. Mm-hmm.
konflikt na Ukrajině, tak to je neštěstí a tragédie pro ukrajinský národ, kterému hrozí genocida. Ano. Je mi jich strašně líto. Mě taky. A je to konflikt mezi euroatlantickou globalistickou mocností a euroazijskou. Hmm. Já se domnívám, a budu rád na váš názor, že ani jedna strana si nemůže dovolit prohrát. Kdyby totiž prohrála Amerika, Spojené státy plus NATO, tak by to vedlo za prvé k otřesení pozic Evropské unie a za druhé vedlo by to k otřesení a rozvratu Spojených států. Kdyby vyhrála ta euroatlantická globalizační moc, tak by to vedlo ke konci Ruské federace. Hmm. To tomu, co jste říkal, rozparcelování, BlackRock, tyhle ty všichni, samozřejmě Morganové, už se na to klepou, Rothschildové. Rusko má největší zásoby podzemního zlata, že jo? A má 72% veškerých nerostných zásob světa. Takže jak vidíte vy tenhle ten konflikt? Je to konflikt geopolitický, který hrozí opravdu tou katastrofou, anebo přece jenom najdou ty lidi odvahu, překročí svá ega a řeknou, dobře, tak si řekněme, rozdělíme tu Ukrajinu, tak jako se rozdělila Severní Korea tehdysi a ukončíme to nesmyslné zabíjení. Víte co, to si netroufám si to odhadnout a jsem maličko skeptický jako v tom, že by to teďko nějak rychle skončilo, ale to je jenom nějaká osobní, můj osobní pohled, to prostě to není něco směrodatného, ale vidím maličko jinak tu záležitost, že to je souboj dvou, řekněme, geopolitických mocností. Podle mě, když se podíváme na ty globalisty, co to vlastně znamená, tak spousta států dneska může být naštvaná na Američany. No, co dělali Američani, jakou geopolitiku. Ale když se podíváme do Ameriky, do Spojených států, tak vidíme, že oni jsou na tom stejně jako my. Oni mají taky vládu, kterou velká část nenávidí, která pracuje proti vůli lidu a která vlastně posílá Ameriku do bojů, který Američani nechtějí. A měli to tak už od Vietnamu. A my to tak máme taky. My máme taky vládu, která Českou republiku posílá do války a lidi to nechtějí. To znamená, to není, že by to byla Amerika, ale jsou to ty politici. A ty politici jsou dosazovaní právě těmi mocenskými finančními strukturami. A ta globalistická finanční struktura mocenská, kterou jste tady zmínil, lidi, kteří v podstatě tisknou peníze, kteří stojí až nad penězi, tak ty dosazují tadyhle ty politické struktury, ten takzvaný deep state do Spojených států a do Kanady a do Austrálie a do Británie, do Evropy, do Evropské unie. Takže to nevidím jako geopolitickou mocnost, ale vidím to jako, řekněme, strukturu, která by chtěla ovládnout celý svět. Oni nejsou fixovaní na to, že by byli oni Američani nebo tak. Ne, oni chtějí prostě ovládnout celý svět. Takže a na druhou stranu u Rusů tam je to fixovaný na národ, protože Rusové se cítí především jakoby tradičně k národu, i Vladimír Putin to takhle má, a k náboženství. Takže je to konflikt mocenské struktury, která chce ovládnout svět, a struktur, řekněme, národních a náboženských, ale i mocenských a regionálních, nějakých geopolitických, který se tady tomu globalizování, k tomu od geopolitizování, řekněme, od toho, od té snahy přenést tu politiku na tu světovou úroveň na jednu, aby už opravdu nešlo o země, tak se snaží bránit, aby skutečně ještě pořád to zůstalo na té úrovni těch zemí, těch geopolitických celků. Takže není to tak, že by to byly dva geopolitické celky proti sobě, ale z jedné strany se jedná o, řekněme, o geopolitický celek, ale oni mají snahu o zachování těch úrovní geopolitických. Ale ta druhá strana, ty globalisti, ty chtějí naopak zničit ty geopolitické celky. Oni chtějí udělat jeden velký superstát, oni chtějí zničit veškeré státy. Takže je to ideová válka, mocenská a ideová válka. A tyhle ty globalisti, kteří to měli tak krásně naplánovaný a v tom covidu si udělali takový krásný test na obyvatelstvo celého světa, kam až můžou zajít, tak prostě asi z mýho pohledu nečekali, že
se jim Rusko takovýmhle způsobem postaví a že Rusko bude takhle úspěšný v té obraně. Jo, to si myslím, že nečekali, že to měli špatně spočítaný a teďkon prostě buď to dotáhnou do konce a ten svůj plán dotáhnou do konce, že změní ten režim v Rusku, že nakonec Vladimír Putin podlehne, že s ním spadne helikoptéra nebo něco, nebo nějakým jiným způsobem se otráví, nebo jinak přijde o život, nebo možná zestárne a zemře a jeho nástupce už nebude tak dobrý, že se jim podaří držet tu válku tak dlouho a vymění tam ten režim skrze tu propagandu, protože v Rusku to mají taky tady tam je pátá kolonost velká. Ano, takže počítej s tím, že možná se jim to podaří a postupem času tu svoji agendu 2030 dostanou i do Ruska, anebo se prostě podaří Vladimíru Putinovi a Číně a BRICSu obecně přesvědčit ten zbytek světa, že je potřeba se tomu globalismu postavit, ale potom těmhleckým, jak vy říkáte, Rothschildům, Rockefellerům a Wartburgům, budeš jim teda nechci nikomu přát něco špatného, ale země už není tak veliká, že by se na ní mohlo schovat prostě tolik lidí, že by nebyli k nalezení. Takže z mýho pohledu těhlecky globalisticky těm jde o život rozhodně, protože jakmile se podaří probudit ve světě ten silný protest proti tomu globalismu a lidi si uvědomí po světě, že tady je nějaká velmi silná mocenská skupina, která tady už desetiletí vládne světu takovýmhle způsobem a okrádá v podstatě každého člověka a u toho vraždí v milionech, no tak se ten hněv může velmi jednoduše obrátit proti ním a potom, jak říkám, potom si myslím, že jim planeta Země bude malá. Takže oni podle mě hrají o život. Když jsem říkal Spojené státy na jedné straně Rusko, myslel jsem samozřejmě jejich politickou reprezentaci, ne ty lidi. Mm-hmm. Protože ty lidi za to nemůžou a podívejme se, jak teďka třeba i náš Zdeněk Chytra byl pozvaný do New Yorku na valné shromáždění a přišel a říkal, já jsem byl překvapený, jak je New York oblepený Trumpem před těma volbama. Takže samozřejmě se nemyslel ty lidi jsou stejné, jako jsme my tady. Ano, ano. Ale tady ta... Vy jste říkal, že Vladimír Putin prohlásil, že a se... Mimochodem, nechci vám do toho skákat, ale Donald Trump je už, nevím, třetím týdnem nebo kolik zavřený v podstatě v New Yorku u soudu, že jo? Takže ano, tam je to taky jako u nás, tak trošku, přesně, že jo? Taky, jo? Přesně tak. Taky je tady stejně to dělá. Oni se totiž, pane Vrábele, brání tyhle ty struktury protilidové, tak se brání stejně po celá staletí a stejným způsobem. Ti, kteří mají jiný názor, tak likvidujou. Ano. Buď je likvidujou soudně, ano. Nebo teďka spadnul ze tří helikoptér v mlze, spadnul zrovna ten jeden s prezidentem Raisim, že jo, v tom Iránu. Je to podivné, už jsem četl takové různé konspirace. Takže oni to dělají úplně stejně, ale vy jste říkal, že já jsem vycházím z toho, co říkal pan Štefec. Rusko nemá tolik sil, aby mohlo Evropu denacifikovat. Nemá tolik vojáků, nemá tolik lidí. Nesmíme zapomínat, že v dobách Sovětského svazu Rusko mělo 370 milionů obyvatel. Dneska jich má 155. To je sakra rozdíl. Takže myslíte si, že by tenhle ten plán denacifikace a že ta fašizující tendence v Evropě a v Evropské unii tady nastupuje, že Evropa hnědne, to je bez diskuze. Ale myslíte si, že by měl na to síly? Já tomu nevěřím totiž. Víte, nejsem odborník a nechci se pouštět do spekulací, protože prostě opravdu tomu zas tak nerozumím, ale podle mě to je podle toho, kam to vyeskaluje, jo? Protože zatím se válčí po zemi a válčí se drony a lítají rakety, ale tak ta Ruská federace nejenom, že má kinžály, který použila párkrát. Třikrát. Ale pořád ještě mají Sarmat, že jo, který dokáže nést, nevím, jestli 18 raket na jedno zasáhnout cíl asi na území 2000 kilometrů, včetně jaderných náloží. Jako pokud by došlo na tenhle typ zbraní, tak potom možná nebude potřeba tolik vojáků a možná to půjde, možná se prostě jakoby potom ten konflikt může rozrůst v obří konflikt i bez toho, že by měla ruská armáda tolik vojáků, nevím. To by nás už potom hlava nebo pane Vrábele. Tak je pravda, že Čína má milion vojáků, že jo, takže tam se prostě za mě jako predikovat, co se může stát, co se nemůže stát, záleží na to, kam to vyskává. Vycházím z toho, protože já se hrozně bojím války.
Jo, tak to máme stejně. Jo, já jsem se narodil po válce, já jsem na vlastní oči viděl rozbitou jeviště Prahu, protože jsem byl malej kluk, ale jezdili jsme za babičkou, viděl jsem tam rozbitý ČKD, zborceným Emauzy, protože to se za těch pár let nestačilo opravit všechno. A byl jsem 21. srpna u rozhlasu, 68. Viděl jsem tam kousek ode mě zastřelit kluka. Holka, která podražená kulka zabila u holku, která mladou, dosi 15, 14, která šla po chodníku. Tam to vypadalo jako za války. Jo? A toho já se bojím. Proto já dělám všechno pro to, abychom burcovali lidi, aby podpořili takový akce, jako děláte vy. Protože když ten celý svět se proti tomu postaví, tak se snad stane to, co se stalo na Slovensku. A teďka nemyslím ten atentát, ale myslím tu ve volbách. Rozumím, rozumím. Že tam ti lidi dostali rozum a zvolili pro národního vůdce. I když Robert Fico dělal věci s Kekrymasem, tak je souhlasil. Nicméně teď dělal pro národní věci. Ano. Jo. A myslíte si, že my bychom tady... Vysvětlete mi jednu věc, proč to je na Slovensku a proč poslední troje volby u nás dopadly tak katastrofálně. Vy jste udělali nádhernou velkou demonstraci. Já jsem vám moc fandil tehdy, v tom září. No, tam jste prohlásil jednu věc, že když ta demonstrace bude milionová, padne vláda. Vy si opravdu myslíte, že by ty demonstrace tuhle vládu vyhnali od koryt? Já jsem mu nevěřil. Tak to jsem říkal teďkon, když by teďkon třeba na to Václavský náměstí 1. června přišlo třeba 500 000 lidí, tak už bych prostě jako to neřešil, takže bychom to rozpustili. Už bych to nerozpustil, to shromáždění. Už bych prostě řekl, OK, tak pojďte, půjdeme se podívat do americké televize CNN na procházku, zajdeme tam a budeme prostě požadovat, aby nám tam dali pár minut, aby jsme lidem řekli, že se vyhlašuje revoluce, aby lidi přijeli do Prahy, že požadujeme od policie, aby se přidala k lidu. Jo, kdyby přišlo prostě 500 000 lidí, tak by to evidentně už bylo jasný, že víc než polovina lidí se připojí k tomu, protože dneska ta vláda má důvěru asi 3% lidí, podle průzkumu 80% lidí tu vládu nechce. Ta vláda je nelegitimní už jenom z toho titulu, že nezajišťuje ty první dvě věci, které musí zajišťovat. To znamená ekonomickou stabilitu občanů a země a bezpečnost občanů a země. To znamená, ta vláda je nelegitimní. Oni se drží zuby nechty na základě toho procesu volebního, ale prostě oni porušili všechno, co slíbili v předvolebním programu. Každý normální soud, kdyby přišel člověk k soudu a řekl, hele, odvolejte tu vládu soudně, tak by měl vyhovět, protože ta vláda dělá věci, které jsou prostě proti veškerému demokratickému principu, proti veškerému demokratickému řízení. Ale proti ústavě dokonce, proti stávající ano, ústavě. Ano. A podle mého názoru prostě tady už není kam jinam, než jít podle ústavy do článku 23, protože tady už všechny legislativní procesy z toho, aby Česká republika byla demokratickou zemí, už selhaly, protože vláda pracuje proti zájmům České republiky a nelze se domoct jiného opravného prostředku. Soudy to neřeší, policie to neřeší, takže tady jediná možnost je, že se lidi dají dohromady na ulici a půjdou a řeknou, policie, my požadujeme, abyste šli s náma. Půjdou do televize a řeknou, my požadujeme, aby jsme vyhlásili v televizi, že chceme, aby lidi další přijeli, jít do parlamentu a požadovat, aby se rozpustil parlament a vyhlásilo by. Tohle se stalo v Srbsku, tam lidi protestovali ani ne půl roku, každý týden, na jaře to začalo v Bělehradu, protestovali každou sobotu protestovali, to vím, protože my jsme to tam museli objíždět. No a prostě na konci léta nebo na začátku podzimu Aleksandr Vučić vyhlásil, že rozpouští parlament a vyhlašuje volby, protože lidi prostě protestují neustále. Takže samozřejmě jde to si vydemonstrovat takovouhle věc, ale je potřeba počty a je potřeba vytrvalost a je potřeba, aby na tom lidi trvali. A je to všechno jenom otázka toho, jak si to uděláme. Jsme tady jenom my sami, my si tady děláme tu republiku sami a ta vláda může dělat jenom tolik, kolik jí dovolíme. Víte, pan Vučić je trošičku jiného ražení než pan Pavel. Tak to určitě je jiného ražení, to neříkám, že ne, ale taky má rád vládnout a taky by to neudělal jen tak dobrovolně, taky to samozřejmě udělal na nátlak národa. A když ten národ vytvoří dostatečný tlak, no tak ta vláda musí odstoupit. Tak no, a teďka mi řekněte zásadní otázku.
tady máme, vemte si, teďka budou evropské volby. Ano. Je tady veliká šance, podle toho, jak se vyvíjí politická situace v Evropě, sílí pro národní vlastenecké strany. A je šance, že kdyby se sjednotily tyto strany, tak by mohly dokonce být nejsilnější, je to teda můj sen, nejsilnější frakcí, nejsilnější v Evropském parlamentu, a pak by se Evropská unie totálně změnila. Ale kandiduje 29 stran do Evropského parlamentu. Kandidují tam strany, které jenom seberou určitý procento, určitý pár lidí. Myslíte si, že český národ se někdy zbaví tohodle toho, volil jsem srdcem, volil jsem malou vlasteneckou stranu, a budou volit nějaké uskupení všichni, aby opravdu uspělo? Je to neskutečně rozstříštěná scéna. S váma jako nebudu souhlasit, protože podle mě mají lidi volit srdcem, jo? Jinak to nemá cenu. Lidi mají volit srdcem a mají volit rozumem. Tak, mají lidi volit srdcem a rozumem. Oni volí srdcem a rozum šel spát. Mají volit tak, v podstatě ten volební princip, celý volební princip spočívá na tom, že někdo, politik, představuje určitý politický program a volič se stotožní s jeho politickým programem a nad to ještě musí věřit tomu, že ten politik bude prosazovat ten program, a volí toho politika, protože souhlasí s jeho politickým programem a důvěřuje, že ten politik bude prosazovat, nebo ta politický subjekt bude prosazovat ten politický program. To je to, na základě čeho se volí. To ostatní, takový to s váma náš hlas propadne, s váma náš hlas nepropadne, to považuji za podlý prostě jenom předvolební boj, a takhle by lidi volit neměli. To jsou fakta, ale takhle by lidi volit neměli, protože potom se pořád motáme v tom, že volíme menší zlo a menší zlo a menší zlo a pořád volíme zlo. Ale nechte mě domluvit. Řeknu vám, co si myslím o tom víc. Co se týče lidí, tak si nemyslím, že lidi by byli špatní. Lidi jsou dobrý. Problém je v politicích. Politici se neumí spojit, protože ty lidi, kdyby vzniknul velký subjekt, který by kandidoval jako vlastenecký subjekt, tak lidi by nejenom, že zvolili ten subjekt, že by všichni dostali to, co dostanou i tak, ale přišlo by mnohem, mnohem víc lidí k volbám, protože by viděli naději. A každý z těch subjektů by dostal ještě mnohem víc, než když kandiduje samostatně. Proto jsem svolal v září, 28. září minulého roku, 49 lidí, aby jsme se dohodli, že budeme kandidovat společně. Včetně tam byli lidi z SPD, byli tam lidi z Trikolory, byli tam lidi ze všech možných. Paní Konečná tam prostě měla krásný projev o tom, jak je potřeba se spojit, že teď nebo nikdy se musíme všichni spojit. Všichni jsme si to tam odsouhlasili. My jsme na základě toho vytvořili politický hnutí, protože tak jsme byli domluveni, že teda my vytvoříme politický hnutí, který bude součástí té společné kandidátky. Když jsme to hnutí měli, tak najednou řekli všichni, no, my o to nemáme zájem se spojit. Jo, takže to není chyba lidí, to je chyba těch politických subjektů, kteří si nedokážou spočítat tu jednoduchou matematiku, že všichni dohromady dostanou to, co by dostali, když budou kandidovat samostatně, plus ještě mnohem, mnohem víc, protože lidi, kteří jinak nejdou k volbám, získají tu důvěru v to, že tohle to budou volit. To je ten problém. Podle politologů a sociologů v každé společnosti všude na světě je 30 až 40% lidí, kteří zásadně k volbám nechodí, a to bez ohledu na to, jaká je politická situace, jaká je politická nálada a jaký je stav společnosti. Zkrátka jsou to lidi, kteří na to kašlou. Takže ty lidi tam nedostanete. Nikdy se to nepodařilo. Výjimkou jsou po revoluční doby. Vemte si, že třeba v roce 90, když byly volby, tak jestli pak víte, kolik bylo procent lidí u vole? Nemám vůbec představu. 87%. Vidíte, zrovna mi to napadlo, 87%, ale 87% lidí bylo u vole v roce 90. To byla ta doba euforická. Ale v roce 92, když byly potom volby, tak už tam bylo jenom 68%. Jo, ta euforie pominula, že jo? A to je normálně takhle furt, ale... To je ta euforie, o které mluvím. Kdyby se spojila ta vlastenecká scéna... Musela by vzniknout taková euforie. Ano, tak by vytvořila tu euforii, ta by vytvořila tu vlnu. Představte si to, kdyby najednou... Takhle jsem to prezentoval. Kdyby do evropských voleb šli, a tak jsem to taky nabízel každému, kdyby šla velká vlastenecká
kandidátka, kterou by řídilo SPD, protože tak jsem to nabídnul SPD, aby to řídila SPD, protože SPD je jediná parlamentní strana na té opozici, která se hlásí k vlastenectví. Kdyby tam byla SPD, Trikolora, komunisti, kdyby tam byl generál Blažko z Aliancí národních sil a kdyby tam byly koho tam máme, národní demokracii a všechny tyhle ty subjekty, samozřejmě i my, Česká republika na prvním místě. My jsme řekli dokonce to, co jsem řekl na těch schůzkách, že my se k tomu připojíme, i když tam nebude místo pro mě, jako pro Ladislava Vrábela, i když nebude místo na kandidátce, tak i tak se tam naše hnutí k tomu přidá, pakliže to vznikne. Takže z naší strany to rozhodně nebyl nějaký kalkul, který by nám někdo mohl předazovat, ale představte si to, kdyby vznikla takovýhle politický subjekt, to je to, co jsem se snažil těm lidem říct, tak prostě každý vlastenec půjde a řekne, hele, pojďte, hodíme jim to. A ty, kteří nepůjdou teď k volbám, což bude třeba 200, 300, 400 tisíc, kteří nepůjdou k volbám, tak by řekli, hele, oni se dali dohromady, pojďte, půjdeme je volit. Jo, a těch nevím, kolik procent to bude, nebo kolik lidí to bude v reálu, kteří budou volit Andreje Babiše třeba, nebo ano, protože řeknou, ty vlastenci se zase nedomluvili, tak to dáme Babišovi. Tak ty by to dali taky tý vlastenecký kandidátce. Jo? Nedali. No tak. Ne, pane Vrábele, nedali z jednoho prostého důvodu. ANO má úplně jiný voličský elektorát. Okay. To jsou především lidi staršího věku. Máme tady 3 miliony důchodců. Andrej Babiš těm důchodcům, teda včetně mě, přidal ze všech vlád nejvíc. A slibuje i další. A ti důchodci, mnozí důchodci jsou na tom tak, že opravdu otáčí každou korunu, buď si koupím léky nebo jídlo. A to jsem zažil na vlastní kůži, ne teda osobně u mě, ale byl jsem v lékárně. Takže ty jsou kamení. Ty budou volit Andreje Babiše, dokud bude na politické scéně. Dobře, ale Andrej Babiš nemá jenom důchodce, že jo, voliče? No nemá jenom důchodce, protože on tam strhnuli ty ostatní. Ale já jsem přesvědčen, že ty jsou kamení. Vemte si jenom, já tomu říkám kamení, jako, vemte si jenom dlouhodobý průzkumy volebních preferencí od minulých voleb. Ani v jediné, jsou cinknuté všechno, ale jako ukazatel. Ani v jediném z nich Andrej Babiš nestratil to vítězství, jak bych řekl, tu první místo. Ani jednou. Protože ti lidé jsou neskutečně stabilní, stálí. To též platí o voličích ODS. To jsou lidi, kteří jsou na ně napojení ekonomicky, protože ODSka ta byla přes ekonomiku. A ti je budou volit pořád. U všech ostatních vlasteneckých stran SPD nevyjímaje. Jsou lidi velice malověrní. A fakta jim dávají za pravdu. Podívejte se, já jsem byl nadšen z toho, co jste udělali s panem Havlem. Tak ono to nebylo s panem Havlem, pane Havel byl jeden z týmu, tam bylo prostě nehromada lidí, desítky lidí. Potom to vyplynulo, že jste se začali veřejně hádat. Strašně moc to uškodilo. Tak to bylo vytvořené, aby to uškodilo. To nebyla tak... Ale to, nebyla to je tak... jedno, co to bylo vytvořené. Ale tady aspoň vidíte. Jinak zase podle odborníků, každé hnutí, každá politická strana má v sobě minimálně 20% infiltrátu. Ano, samozřejmě, to bylo celý vytvořený médiem, aby našli něco, aby mohli zničit. Podívejte se, ty organizace, ty demonstrace byly organizované a svolávané mnou jako Ladislavem Vrábelem. Pan Havel tam byl jako jeden z lidí, kteří s tím pomáhali. Tam bylo víc lidí. On byl samozřejmě člověk, který pomáhal mi nejvíc s tou největší, takže tomu nemůžu jakoby uřknout, že ne. On tam byl nejvíc jakoby v této organizaci. Ale to prostě po nějaký době tohleto ten mainstream vzal. Když jsem řekl, že už s ním spolupracovat nebudu, jo, protože tam prostě k tomu to nešlo, tak ten mainstream to vzal jako příběh, na kterým postavil mimo jiné rozklad vlastně toho, ty důvěry v ty demonstrace. Jo, ale nebylo to jenom tohleto. První, co bylo, tak den po demonstraci 3.9. začal psát tisk o tom, jak je Vrábel vlastně hrozný člověk,
a začali si vymýšlet docela dost věcí. Mě obvinili okamžitě po té demonstraci, 3 dny po demonstraci mě obvinili z toho, nebo obvinili, začali vyšetřovat z toho, že bych měl rozkrádat ty peníze, které lidi posílali na demonstrace, které teda neposílali panu Havlovi, ty posílali mě, protože on nikdy veřejně nevystupoval do té doby. On nikdy prostě o žádný peníze neřekl. Posílali ty lidi na základě mých výzev a mě potom začali vyšetřovat, že jsem je měl rozkrást, jako kdyby k tomu nějaký důvod byl a on nebyl. A začali o mě v podstatě psát všechny tyhle ty lži a snažili se mě znedůvěryhodnit, snažili se mě vykreslit velmi špatně v médiích. A ten příběh s tím Jirkou Havlem byl jeden z těch, který se mi zrovna hodil. A to nebyl jenom Jirka Havel, to bylo potom si vymysleli znova v zimě, že Vrábilovi se rozpadnul tým a vytvořila se právě jedna paní, která byla infiltrovaná blízko mě, tak ta dala dohromady potom uvnitř toho týmu, který měl třeba, nevím, 50 lidí, tak dala dohromady skupinku 6 lidí a teď oni začali točit videa, že se to rozpadlo celý a co to je za hajzla ten Vrábel a tak dál. Takže to jsou prostě příběhy, které se konstruují proto, aby lidi ztratili důvěru, ale lidi by měli prostě být nohama na zemi a chápat, že mainstream je mainstream, režim je režim, ty příběhy jsou příběhy a tady nejde o nějakého Vrábela, ani o Havla, ani o nějaký jeho tým. Ty věci byly mnou jenom organizovaný. No, to není tak, že bych byl nějaký v nějaký jiný pozici. Jenom organizátor, svolavatel demonstrací. A ty lidi, kteří tam byli na tom pódiu, tak prostě každý z nás měl svůj úlohu a všichni dohromady jsme tvořili prostě něco důležitého a velkého. No a ty lidi prostě měli říct, ty na tom pódiu, tak jak to řekla paní Jana Bobošíková hezky, ta řekla, stála jsem s Vrábelem jednou, budu s ním stát dál. Jako proč jste se otočili proti němu najednou, protože mainstream o něm píše takovýhle věci. No tak měli zůstat, jenže bohužel spousta z těch lidí, co mají ty politické struktury, tak to viděli jako svoji příležitost, že když tam nebude Vrábel svolavatel, tak oni svolají tu demonstraci a najednou oni budou stát v čele té demonstrace a oni budou najednou mít tu sílu. Teď jste nádherně, já mluvím o vás a panu Havlovi, protože to bylo nejvíc propíraný, jo. Ano. Já jsem do těch struktur neviděl, ani jsem o tom netoužil se tam, protože to byla vaše věc. Ale teď jste popsal přesně to, co já tvrdím, z tohoto důvodu se nikdy ta vlastenecká opozice nemůže zjednotit. Protože vemte si, že ego těch jednotlivých vůdců těch menších stran je tak příšerně veliký, že oni nevidějí, že ubírají hlasy. Protože oni ubírají. V minulých volbách v roce 2021 bylo nejvíc v historii České republiky hlasů, které byly dané stranám, které se nedostaly do parlamentu, bylo jich 1 170 000. Mhm. To je strašné. Možný. My jsme to vysvětlili 28. září, paní Hanka Lipovská malovala grafy a vysvětlovala to všem těm zástupcům těch politických subjektů, že pakliže se nespojí, tak nemají šanci prostě, kromě několika málo projít do parlamentu. Výsledek se to zase nepovedlo. Zase to prostě vzali ty lidi. Za mě to je nepochopitelný. Věnuju se aktivismu 20 let a vždycky jsem se snažil spojit ty malý politický subjekty dohromady, aby to vyhráli ve volbách a nikdy se to nepodařilo, vždycky prostě to před volbama, těsně před volbama řeknou, ne, my do toho nejdeme. A kdybych vám řekl, jak mi odpověděli ty vlastenci, ty předsedové politických stran, tak byste se divil, pro mě to bylo šokující. Nedivil, já ty názory znám některý. Hmm. Takže já bych se určitě nedivil, pane Vrábele. Ale druhá věc je, takže, jak to tedy udělat, aby se to, já jsem tam viděl, už jsem to jednou říkal v rádiu, to by se museli všichni ty předsedové těch malých stran, který mají to příšerně veliký ego, já se tam dostanu, já mám šanci, já dostanu tady v evropských volbách 1, ve sněmovních 1,5% a budu mít na 4 roky prachy, to by se museli vyházet. Víte, co je to o motivaci všechno. Pakliže máte motivaci, že chcete udělat něco dobrýho, tak prostě pro vás je, pro mě jako motivace je ten plán Česká republika na prvním místě. Tak ten se snažím prosadit. Pro některé lidi možná je to i tak někdy vypadá, že je motivace, aby dostalo jejich politický hnutí nebo strana nějaký peníze z voleb, což mi připadá hezký. Vyházet se nedají, protože mají na to právo, aby kandidovali. To, co se dá udělat, je, dal by se změnit politický systém. To je třeba věc, kterou taky jezdím tykom po České republice a přednáším ten svůj návrh změny systému. Tam jedna z těch věcí je zrušit tu 5% hranici úplně, protože kdyby prostě šli všichni poměrně nějakým způsobem a nehrálo se pořád s tou 5% hranicí,
tak by každý se třeba podílel kousíčkem na té moci a... Dobrá, byle, já vám skočím do řeči, omlouvám se. Já mám rád historii. Zabývám se historií. Ano. A viděl jsem materiály z první republiky, kde nebylo to kvórum nutné vstupu do parlamentu. Takže tam byly třeba po jedných volbách tam bylo 34 subjektů. Jestli pak víte, jaká byla za první republiky životnost vlády? Nevím. 7 měsíců. Pak se to rozhádalo a byly nový volby. Celou tu dobu tam stál jako jediný maják prezident Masaryk, který měl výjimku, že neměl ohraničený mandát, jako to je dneska. A ten to držel, to znamená, když se rozpadl ten parlament, tak on vládnu někde tam. Jo? A pokud by se zrušilo to kvorum, tak se může stát, že tak jako to je třeba v obecních volbách. Tam zkrátka jsou plachta, kde jsou všichni ty kandidáti, jak kdo se tam dostane první. Já nevím, podle toho, kolik je ta zastupitelů, tak tam je. Ale můžete si představit, co by to bylo v tom parlamentu za maglajs. Já jsem tam četl zápisy z těch jednání toho parlamentu za první republiky. Pane Kapale, ono klidně by se vláda nemusela sestavovat tím, že by se musí hlasovat, jo, že se na ní musí shodnout většina, to by se dalo udělat klidně taky poměrně nebo něco takového, ale to jsou záležitosti procedurální, to se dá dořešit. Podívejte se, teď jsem viděl rozhovor, podívejte se na něj, hezké, jestli jste neviděl, Tucker Carlson s bratrem prezidenta Kanady, s Trudeauovým bratrem. A ten řekl zajímavou věc. My jsme ve 21. století, ale používáme, a vy mě asi, nebo opravíte jeho, používáme politický systém z století, teď nevím, jestli řekl 18. nebo něco takového, nebo 16. dokonce, nebo z nějakého prostě takového století. Teď my přece můžeme udělat úplně nový, moderní, pružný volební systém, kdy dneska s technikou, kde si to dokážu představit úplně jinak. Jo, to nemusí být všechno přece jenom postavený na tom, že se musí zvolit poslanci do parlamentu a pak se musí zvolit vláda, jo, která musí mít většinu. To se dá přece vyřešit úplně jinak. Ten systém není dobrý, na tom se asi shodneme. Je prostě potřeba hledat nějaké lepší řešení, a aby ten systém prostě byl lepší. A do té doby se prostě bude hrát to tak, jak se to hraje, dokud se nenejde něco lepšího. Můj návrh je takovej, a to je to, co jsme udělali právě toho 28. září a potom na dalších sůzkách, aby minimálně do parlamentních voleb, a myslím, že teď už o tom se mluví, že do evropských se to nepovedlo, ale do parlamentních musíme, a mluvil jsem třeba i s dalšíma lidma, nebudu jmenovat, který politický strany, ale jak vidíte, třeba včera jsem si volal teď mi vypadnul. Mluvili jsme o něm, že bude hrát na kytaru. Jirka Kobza. A s panem Kobzou, ano, s panem poslancem Kobzou. Volali jsme si krásný rozhovor, asi 20 minut. My jsme se docela před tou velkou demonstrací, to bylo dost nepříjemný zrovna mezi jim a mnou, protože on tam udělal věci, které mě se nelíbily. A teďkon po 2 letech, nebo jak je to dlouho, po 2 letech necelých, najednou spontánně jdeme k sobě, nabídnul jsem mu včera, že mohli letět do Washington DC, protože jsem tam měl pozvánku. On to ocenil, popovídali jsme si hezky, on jde na mírový dny, takže možná, že přirozeně prostě najdeme k sobě cestu, jak SPD, tak možná i další ty politické subjekty, a možná, že prostě se podaří, aby se skutečně stalo to, že minimálně do toho parlamentu projdeme společně, že si tou společnou kandidátkou otevřeme dveře. A jak bude potom probíhat boj v parlamentu, no to je druhá věc. Ale minimálně by bylo dobré nevyházet ty hlasy a jít tam společně. Pane Vrabel, dvě věci. V první řadě, kdo vymyslel systém demokracie a veřejného hlasování, tak byl ve starém Řecku Perikles. Ale ten fungoval úplně jinak než dneska, ten systém. Zaprvé fungoval jinak, bylo to na Agorách, ale víte o tom, že po 12 letech on odešel na svůj statek a prohlásil, že v demokracii se vládnout nedá, ale pořád je to nejlepší systém, který existuje. Jo, to za prvé. Za druhé, v evropských zemích ten systém vyšel na Islandě už v roce 982, kdy byl první parlament takový, jak ho známe, tak to byl na Islandě. Takže ta tradice je tady dlouhá. Nicméně
To je první poznámka, jenom nejsem proti tomu, aby tam došly nějaké moderní změny. A druhá věc, já jsem přesvědčen o tom, já jsem příznivec SPD, nejsem jejím členem a nejsem zavřitým členem SPD, já jsem velice kritický, ale já jsem tvrdím jednu věc, je potřeba, aby se do sněmovny dostala ještě jiná vlastenecká pronárodní strana, aby ta SPD měla partnera. Protože já mám krk a dám ho za to, že Andrej Babiš se raději smluví s Fialou, než aby šel do Holportu, kdyby to tak dopadlo s SPD. Pokud by SPD nezískalo tolik mandátů, že by bez nich nebyla možná sestavit koalice. Ale to je jenom sen. Jo, takže já jsem příznivec toho, aby se tam dostala nějaká vlastenecká strana. Kdyby to bylo Česko na prvním místě, nebo kdyby to byl Jasan, nebo kdyby to byl někdo jiný, mi jedno. Ale museli by to být lidi, kteří tady budou horovat pro vlast, pro národ a nebudou škodit. Protože i Andrej Babiš škodí. Jo, OK. Víte co, u mě to tak, že nejsem takhle, nepřemýšlím ani nad tím politikařením, kdo, kde, kdy, kolik procent a tak dál, mě to nebaví. Co mě se týče, tak se spíš považuji za, řekněme, politického filozofa, koukám na to, jak ty věci fungují v tom velkým a jak by měly fungovat a snažím se prostě ty věci říkat lidem. Celý to stojí stejně pořád na lidech. Jo, dokud lidi budou volit slepě politiky, nebudou si ověřovat to, co ty politici dělají, tak jenom na základě nějakých předvolebních kampaní, tak budeme v tom systému pořád. Podívejte, ten systém je celkově špatný. Ty politici k tomu, aby byli zvolení, tak potřebují peníze. My třeba teď žádný peníze ve volbách nemáme v evropských, takže nemám ani žádný obrovský očekávání. No ale prostě ty politici, kteří mají úspěchy, tak ty je mají proto, že udělají billboardový kampaně, kde napíšou něco jako my vás v Bruselu nezradíme, nebo Filip vás v Bruselu nesradí, nebo čest a odvaha, nebo nějaká odvaha, nevím co, nebo my se v Evropě nestratíme, nebo nějaký takovýhle nesmysl, jo, prostě jeden nesmysl za druhým, který nedává žádný smysl, udělá se tam nějaká designová fotka, zaplatí se za to miliony korun a lidi na základě toho volí. A dokud se prostě nezmění to, že lidi nebudou fungovat jako tupci, ale budou volit na základě toho, že někdo říká, hele, podívejte se, tohle je potřeba udělat a tohle my budeme dělat a nebudou volit na základě těch politických programů, no tak se ta věc nezmění. Podle mě, když třeba navrhuji tu změnu systému, tak chci zakázat všechny tyhle billboardové kampaně. No to, podle mě to je prostě kampaň jako na úrovni nevědomí. Jo? To tam se, my potřebujeme vědomí kampaně, aby lidi věděli, O co se jedná, proč ty lidi nebo proč ty politické subjekty kandidují. A ne, aby se jim dostávali ty politické subjekty do podvědomí a programovali jim podvědomí a lidi potom volili na základě podvědomí. Takže těch problémů v tom systému je mraky a je prostě potřeba je změnit. A všechno to začíná u lidí, protože to, že by nebyla možnost, ta možnost je. My třeba nabízíme program, myslím si, docela zajímavý. SPD má trochu jiný program, tyhle ty mají zase trošku jiný program, prostě je potřeba vždycky se podívat na to, jestli ty lidi ten program taky vždycky hájí, to je druhá věc, jestli to, co slíbili, že budou dělat, jestli to dělají, ale když to ty lidi dělají, no tak prostě je potřeba, aby lidi začali volit podle těch politických programů, ne podle toho, kdo má větší sponzory. No, já nejsem věřící. Ale znám Bibli, přečet jsem si ji několikrát, protože tam je moudro světa. A tam se jednom to je v tom žálmu, nebo já nevím, jak se tomu říkám, jmenuje, nebo pojmenovává to, co já říkám lidem. Tam se říká, podle ovoce poznáte je, nikoliv ano, přesně, podle slov. To je to, o čem mluvím. A já přesně, já říkám lidi, podívejte se, co dělali ty kandidáti v minulosti. Ano. Jak se chovali, co všechno dělali. Ano. Zjistěte si to. Dneska je všechno na tom internetu. Ano. A podle toho volte, ne podle těch nesmyslných billboardů. Ano. Jinak na ty billboardy mám naprosto stejný názor jako vy. Super. Jo, protože to je nesmysl, já na ty billboardy nikdy nedal. Ano. Jo, abych svolil kvůli nějakému billboardu. Ale ať se podívají, bude kandidovat
bude kandidovat, vím, že kandiduje do Evropského parlamentu pan Reichl, taky u mě občas vystupuje. Mm-hmm. Jo. Zjistěte si, co dřív dělal. Jasně. Jo, kandiduje tam, já nevím, kde kdo. Zjistěte si, co ten člověk dělal. Ano. To s váma souhlasím 100%. Já říkám to taky lidem ve svých videích. Říkám, podívejte se, když chcete někoho volit, tak se podívejte na toho člověka za posledních 20 let. Co to je za člověka? Jak žil, co dělal, jak se choval, jak pracoval, jo, co je za ním vidět ve společnosti. A když už nejste schopný se podívat na 20 let, podívejte se aspoň na 5 let, nebo minimálně aspoň na 2 roky. Já dneska lidi volí politiky, kteří říkají, my jsme vlastenci. No jo, ale oni ještě před půl rokem hlasovali třeba pro potlačování dezinformací, proto aby dezinformátoři, jako jste vy, byli odsouzení. No a jako jste vy? Jasně, jsme oba dva, samozřejmě odsouzení dezinformátoři. Já jsem byl pozvaný, jenom taková perlička, já jsem byl pozvaný se Soňou na ustanovující oblastní buňky vzniku Jasanu, panem Štěpánem, vystupuje tady u mě dost často, je velmi dobrý. A tam jsem taky měl pár slov, tak jsem říkal těm lidem, co tam seděli, aby si na mě dávali pozor. Protože já jsem odsouzený zločinec. Jasně. A protože tam jsou určitě nějaký odsouzený infiltráti. Jasně. Takže ty, kteří se se mnou budou bavit, takže můžou být jsou nebezpečí. Jo, že můžou být takhle jste to mysleli. Jo. Že můžou být jako stíhaní, jo, nebo vyšetřovaní. A to přesně jsme u toho, jak se likvidují, ale to byla jenom vsuvka. No tak to máme další vlastence, který ještě nedávno udávali za to, že někdo přišel s nějakým oznáčkem na prsou na demonstraci. No. Jo, a my máme u nás 3 odsouzený lidi, v našem hnutí máme 3 odsouzený lidi za tohle. Jo. Já říkám ještě jednu věc na závěr první hodiny, pane Vráble. Podívejte se na ty vlastence, kteří tady říkají tvrdý věci a nic se jim nestane. A na druhou stranu se podívejte na ty, kteří mají debatu, akademickou debatu a jsou odsouzeni, kteří tady udělají demonstraci a jsou odsouzeni. Jak to, že ti to nejsou odsouzeni? Co je vede ty policisty a ty soudy k tomu, že je nechají bejt? Zamýšlel jste se někdy na tom? Jak je možné, že je někdo opakovaně zatýkán a nikdy nestál před soudem? Nevím, jako úplně to, abych vám řekl pravdu, nesleduju, ale sleduju nás, kteří jsme byli zatýkaný a souzený, tak to sleduju. O mě se začalo říkat, že jsem udělal dohodu s policií, proto jsem dostal jenom 10 000 korun pokutu, proto jsem nedostal podmínku, ale myslím si, že každý soudný člověk, když poslechne si, třeba mimochodem dneska jsem byl poprvé v životě v České televizi a nevím, jestli teda, jak tohle rozdejchají, to, co jsem jim tam řekl, tak když si člověk poslechne třeba to, jak jsem dneska vysvětlil na moderátorovi, že na Ukrajině fašistický režim, tak si myslím, že prostě člověk nemůže být soudný, aby si myslel, že někdo spolupracuje s policií a zároveň jde do televize říkat, že na Ukrajině fašistický režim. No, lidi musí přemýšlet, jak to je. Nevím, jestli prostě ty vlastenci spolupracují, kolaborují, nebo za mě třeba to udávání na základě samolepek a označků je svým způsobem kolaborace. No jistě. A já vytváření strachu. Ano. A hlásí se k vlastenectví. Ano. Tak vážení posluchači, blíží se nám 8. hodina, to znamená, že my si dáme s panem Vrábelem 4 hodinky přestávku a vy můžete psát SMSky na telefon 731 720 756 už teď a ve čtvrt na 9, až se znovu s panem Vrábelem tady sejdeme ve studiu, tak můžete i na tento telefon, známý telefon do studia Beta, volat a panu Vrábelovi dávat otázky přímo. Takže ve čtvrt na 9 se budu těšit zase naslyšenou a teď si pustíme 4 hodinky nějakých písniček. Je po přestávce a já vás tady ještě jednou vítám, vážení posluchači, a zároveň ještě jednou vítám tady ve studiu pana Vladislava Vrábela. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, děkuju za pozvání a ještě jednou vítám všechny vaše skvělý posluchače. Tak máme tady jenom 3 otázky zatím, nebo 2 dokonce. Tak jsme všechno zodpověděli v první hodině. Takže se podíváme na ně a potom si budu povídat dál. Jasně. Dobrý večer, pane Kapale a pane Vrábele. Výborný pořad, smekám a děkuji vám za vaši práci a odvahu. Jinak doporučuji odstrašující, ale dnes již z části možno reálný film
1984 George Orwell. Doporučuji. S přáním pro oba mnoho zdraví a pokud to půjde, rád vás poznám osobně. S pozdravem Martin Československý. Takže Orwell je jasný, že jo? Co se týče Orwella, moc děkujem za doporučení. Doporučuji knížku. O film jsem viděl asi 6x, ale knížka mě bavila ještě víc. To jsem četl před filmem a to je moje oblíbený 1984. My jsme tady tu knížku četli 2x. Už jo, 1984. Někdo načetl to tenkrát, nějaký ty herci, Martin to tam někde vyhrával dukrát a tak jsme to dávali. Jinak, pane Vrábele, řeknu vám jednu věc. Já jsem to četl, on to napsal v roce 1947. 48, ne? Nebo 48, 47, 48. Vyšlo to 48 a napsal to dýb. Ale on byl poproti dnešku byl strašně mírný. Dneska je to o 100% horší než to, co tam psal v té knižce. No nevím, jestli máte, pane Kapale, Facebook, ale tam poslední 3 dny běží obrázek, jak George Orwell právě čte knížku. Co to čte? A má tam napsáno jako dnešní datum, jo, 2024, kouká na to a je úplně zděšený. No. Facebook mám, ale nechodím na něj, protože na něj nemám ani moc času, já mu nevěřím, takže mám ho, ale nechodím na něj. Rozumím. Takže děkujeme Martinu Československému. Taky se připoju, díky. Jinak, pane Martine, my jsme chtěli původně v květnu dělat už asi 9. sraz, nebo 8. já teďka nevím, Svobodného rádia, ale vzhledem k zdravotním komplikacím, protože Soňa byla na velmi těžké operaci, potom museli do lázní, a takže jsme to zatím neudělali, ale počítáme s tím, že bychom to měli udělat začátkem června, pokud bude volná ta místnost, jo, ten sál. Takže to včas dáme vědět. Tak jdu na ten druhej. Dobrý večer, moc si vážím práce pana Vrábela a přeju mu hodně sil v jeho úsilí a souhlasím prakticky se vším, co říká. A samozřejmě ta štvanice na něj byla řízena mainstreamem, píše Marian z Karviné. Takže v podstatě to nebyly otázky, to byly konstatování. Konstatování a zdravím pana Mariana do Karviné. Takže můžete i volat přímo do toho, do vysílání, znovu zopakují číslo 731 720 756. A protože otázky nejsou, tak vám budu pokládat já další otázku. Pane Vrábele, když vracím se k těm demonstracím. Ano. Máte domluveno, já se obávám totiž provokatérů. Potom, co se stalo na Slovensku, tak se tady, řekl bych, radikalizovala určitá část lidí. A já když čtu diskuze, já někdy čtu diskuze kvůli tomu, abych viděl mínění lidí, i když vím, že tam je 90% trolů placených, tak přece jenom tam člověk vidí. Máte domluveno s policií nějaký dohled, aby se tam něco nedělo? Pane Kapale, tohleto je věc, kterou řešíme vždycky a je to vždycky stejný. Už to bylo před velkou demonstrací 3.9., tak se taky řešilo, hodně se probíralo, že to bude nebezpečné, že tam budou provokatéři, že tam bude konflikt. Dokonce tehdy právě ten konflikt s panem Kobzou vzniknul, takže on začal dokonce říkat den před demonstrací, že má informace, že tam vznikne nějaký konflikt, že tam nejde on, aby se ale to... ta informace v SPD byla, já o tom vím. Jo, neříkám, že tam nebyla informace, říkám, že to je před každým, jakoby před každou akcí, kterou děláme, a my každou akci děláme stejně. My máme tým bezpečnostní, tam máme cirka 50 lidí, tentokrát tam máme i nějaký odborníky už, jako profesionály, a většinou to dělají naši lidi. A s policií máme dohodu takovou, jako jak je to s panem majorem Kolářem, oni jsou tam. My postupujeme podle zákona, to znamená, když dojde k něčemu, tak třeba jste to viděl na toho 3.9. provokatér, utvořte kolečko, lidi fungovali báječně, prostě to bylo vynikající. Já tam nebyl, ale viděl jsem to na videu. A policie přišla, toho člověka odvedla, takže tohle to bylo dobrý. Tentokrát jakoby řeším ještě nějaký další bezpečnostní prvky, ale to už bylo předtím, než byl spáchaný atentát na pana Fica, protože tohleto téma je samozřejmě velmi nebezpečný, co děláme, ne vzhledem k, řekl bych, k
účastníkům, ale spíš tam budou zajímavé třeba některé osobnosti. Bohužel si myslím, že třeba ty nejvyšší osobnosti, nevím, jestli prostě budou mít na to, aby přišli na to Václavský náměstí, budou na té konferenci, ale možná třeba se budou bát, už začínám mít takový náznaky, jakože ne každý chce jít z těch osobností na to veřejný pódium, takže to uvidíme, jak to dopadne, ale dělám tam nějaké takové věci, které nebudu tady prozrazovat do vysílání, který bych chtěl, aby byly trošičku to, ale myslím si, že to dopadne jako vždycky, že to bude v pohodě. Tak, dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého Láďu, fandimu, prostě protože mír je potřeba, mír je lék, hlavně na nás všechny. A děkuju za pořád, ale myslím si, že stačí jeden jediný zákon, zachoval bych tu demokracii, v které jsme žili, a k ní stačí uzákonit jenom jeden jediný zákon. A to je, SPD to má teda v programu, to musím říct taky, jako jo, aby to zase nešlo do pozadí, odvolatelnost a odpovědnost. A bylo by vyřešeno, jo, bylo by vyřešeno. Děkuju za pořád, nebudu zdržovat a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Díky moc za ten příspěvek. Co se týče odvolatelnosti politiků a odpovědnosti, tak je to jedna z věcí, kterou jsem taky zařadil do změny systému, ale za mě je potřeba udělat maličko víc tu změnu systému, tak jak jsem ji navrhnul, tak jsou tam 4 základní reformy, které považuji za nutné udělat, a to je reforma politického systému, kde odvolatelnost politiků je jedna ze 6 základních věcí, které je potřeba tam udělat. A pak tam máme reformu finančního systému, protože celý ten finanční a ekonomický systém je navržený tak, aby bohatý lidi okrádali chudí, když to řeknu úplně zjednodušeně. Je potřeba úplně změnit celý daňový systém. Potom je tam reforma soudnictví, protože soudnictví nefunguje, to my jsme tady toho živým důkazem oba dva. Tam je potřeba vnést lidský rozum do toho soudnictví a tak, aby minimálně třeba v trestních věcech rozhodovali poroty z nezávislých lidí. A pak tam mám ještě 4. reformu, a to je reforma mediálního prostoru, protože řekněme si to na rovinu, ne svobodný rádio, ale dneska jsem byl na 2 rozhovorech v České televizi, koukněte se na to, prosím vás, protože myslím, že tam byl z mojí prvotiny pan moderátor. Co to bylo za pořad? Bylo to na ČT24 živý vstup, 10-minutový, a poběží to na sociálních sítích. Myslím, že už se to docela sdílí, protože jsem jim tam vysvětlil, že na Ukrajině je fašistický režim, tak pán na to koukal, a další věci, ale myslím si, že když se podíváme na tyhle ty média, na ta řekněme velká média, jako je Česká televize, CNN, jako hlavní propagandistický nástroj globalistů, nebo Nova a další ty televize, a nebo potom na rádia, nebo na ty neznam zprávy, blbinky, IDS a tak dál, no tak to, co oni dělají, je z 90% propaganda. To není to, co by měly dělat média, to znamená žurnalistika a publicistika. Oni dělají propagandu. Oni dokonce i ve zpravodajství, kde mají přinést zprávy o tom, co se stalo, kdo tam byl a co říkal, tak říkají, co si o tom my máme myslet. A dají do toho svůj politický názor. To už přece vůbec není žádný zpravodajství. Takže 4. reforma, která je podle mě absolutně nutná, aby se lidi probudili, tak je potřeba udělat reformu mediálního prostoru. Tam musí přijít mediální zákon, který tady to všechno narovná, tak aby média skutečně dělala svoji práci, které jsou určeny. Já vám dám příklad. Fakt. Byl závod na 100 metrů, vyhrál to Američan, nebo řekněme dneska, to je obráceně, tohle to bylo za minulého režimu, tak dneska vyhrál to Rus, když by tam směl, což se k tomu ještě dostaneme. Druhý byl Američan a třetí někdo. Ukrajinec. To je, ale tam ten hraje teď roli. Oficiální, třeba Němec, oficiální zpravodajství by mělo znít, v běhu na 100 metrů zvítězil Rus jménem, ten druhý byl Američan. Jenomže česká média fungují tak, že řeknou, že v běhu na 100 metrů dosáhl ten Američan vynikajícího výsledku a získal stříbrnou medaili. Konec, tečka. Je to pravdivá informace? Je.
ale není celá. A takhle funguje mediální scéna. Podle mě jako ta scéna funguje ještě mnohem hůř. My jsme třeba dneska, se mě ten moderátor v České televizi, jsme se bavili o fašistickém režimu a na Ukrajině, on říkal, jak můžete, to je ruské, to je ruská propaganda. Říkám, proč by to byla ruská propaganda? Pak se musíte si nejdřív vysvětlit, si tady budeme muset teda, co je nacismus a co je fašismus. No a tak jsem začal povídat, prostě vlastně jakoby vysvětlovat, co je ten nacismus a jak to vzniklo, a on za mnou přišel, že vlastně ale Rusko je agresor. A jako úplně jako z čisté jasné, nebylo to vůbec jakoby směřovaný tadyhle k tomu. To vysvětloval jsem, že ten nacismus spočívá v tom, že ten Azov, ten nacistický pluk, že prostě jako je neonacistický, protože v americkém kongresu, mimo jiné, i v americkém kongresu v roce 2018 ho prohlásili za neonacistický a proto ho zakázali financovat. A tenhle ten povídá, ale Rusko je přece jakoby agresor na Ukrajině, tak říkám, dobře, samozřejmě jsem vysvětlil svůj pohled, že Rusko agresor není, že nebo že vlastně za tím konfliktem není to tak, že by to iniciovalo Rusko, ale že to inicioval Západ, minimálně politicky. No ale podle mě to není jenom tak, že by ty média řekly ze třech věcí, které by měly oznámit, že by oznámili jenom jednu, která je pro ně relevantní. No ale oni, vy řeknete svůj názor na něco a oni vám řeknou nejenom úplně něco jiného. Ale by to otáčí i historická fakta. Ano. Ještě k tomu otočí historická fakta, takže prostě to slyšíte v médiích dneska každý den. Normální běžný člověk musí aspoň pětkrát slyšet, že Rusko je agresor každý den, nebo desetkrát. Myslím si, že každý běžný občan to takhle musí slyšet. Přitom k tomu, aby někdo objektivně zhodnotil, kdo je agresor v nějakém konfliktu, tak jediný, kdo na to podle mezinárodního práva má právo, a my jsme se k tomu mezinárodnímu právu přihlásili, takže i my musíme postupovat podle toho mezinárodního práva, je Rada bezpečnosti OSN. Nikdo jiný podle práva nemá právo na to, aby prohlásil nějakou zemi za agresora v nějakém vojenském konfliktu. To může udělat jenom Rada bezpečnosti OSN. To znamená, ta Česká televize jako médium, nejenom, že vůbec neměla použít tenhle ten argument, ale ještě jde proti tomu, co je vlastně pravda. Rada bezpečnosti OSN na rádost Ukrajiny zamítla uznat Ruskou federaci jako agresora. A tak to byl soud a ten soud právě argumentoval tím, že nemůže vydat rozsudek v téhle věci, protože aby mohl vydat rozsudek, tak by nejdřív musel znát rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN, kteráž to jako jediná má pravomoc k tomu vydat takovýhle rozhodnutí, a Rada bezpečnosti žádný takový rozhodnutí nevydala. Vemte si, v americké ústavě nějaký dodatek, číslo si nepamatuju, na který se odvolávali američtí prezidenti, když napadli Grenadu. Protože tam měli nějakých 600 studentů na nějaký ty vysoké škole a dva z těch studentů byli napadeni při nějakých pouličních rvačkách, a oni tehdy prohlásili, že tenhle dodatek jim umožňuje ta ústava, že můžou bránit své občany vojenskou silou i bez souhlasu třetích zemí, to znamená bez souhlasu těch zemí. A vlítli do Grenady, chytli Noriegu, dostal do životí za to, přestom to byl jejich kamarád, že jo. Ale tady, pane Vrábele, co říkáte na to, že 8 let Putin tam říkal neustále, 8 let opakoval, že tam dochází ke genocidě etnických Rusů na východě Ukrajiny, a svět mlčel. No to je přesně to, co se děje, že od minimálně od roku 72-74 ty globalisti prostě našli geniální věc. Oni prostě tím, že se zrušilo Bretton-Woodská dohoda a přišli s tou dohodou se zeměma OPEC, no tak v podstatě neomezeně vládnou světu, protože mají neomezený zdroje financí, protože tisknou peníze. A normálně do té doby peníze musely být krytý zlatem, byly na to mezinárodní dohody, ta poslední byla to Bretton Woodská, kde byl pevně nastavený směnný kurz dolar vůči zlata, dolar vůči libře, dolar vůči franku a tak dál, vůči marce. No a najednou si vymysleli, že
poruší veškeré ty pravidla, které tady byly po celou dobu, že si budou jenom tak tisknout peníze a každá země to bude mít svoji, jako svoji rezervní měnu. No a přikryli to tou dohodou naftovou s OPECem, že ropa se bude prodávat jenom za dolary, to znamená, každá země musela pořád nakupovat ty dolary, které oni si tiskli jako prázdný. To je přece obrovský podvod. Ta Amerika je bohatá jenom tadyhle z toho. No a do toho si ještě dovolili, prostě když už byli v této pozici hegemona, no tak si dovolili ve 72 případech změnit vlády v jednotlivých zemích. No to znamená, oni si opravdu vzali jako do svých rukou v podstatě vojenskou moc, ne ani právo, oni si vzali moc jako nějaká mafie, která celý svět bude prostě dělat to, co si zrovna Američani vymyslí, že budou. Když se podíváme třeba na Jugoslávii, to je klasický příklad Jugoslávie, přišli s tím, že chtějí vyměnit Miloševičův režim. Tak přišli do Rady bezpečnosti OSN, přišli tam s návrhem, že Miloševičův režim se jim nelíbí. Rada bezpečnosti měla zhodnotit, jestli se skutečně Miloševičův režim dopouští něčeho proti mezinárodnímu právu, nějaké agrese vůči jinému národu nebo ne. Rada bezpečnosti k tomu, aby vydala usnesení platné, tak musí 9 členů Rady bezpečnosti hlasovat pro a z toho 5 stálých členů. To znamená, jakmile se 5 stálých členů Rady bezpečnosti nedohodne, tak se nemůže přijmout žádný usnesení, tudíž se nedělá žádná vojenská akce. A Rusko a Čína byli proti. No to znamená, Rada bezpečnosti podle mezinárodního práva neseznala, že by se měla dělat vojenská operace proti Miloševičímu režimu, protože to tam neviděli. No a Američani udělali co? Přemluvili Brity, vzali NATO a šli bombardovat Jugoslávii proti rozhodnutí Rady bezpečnosti, proti mezinárodnímu právu, proti právu, který oni sami vymysleli, vytvořili, tak vlastně úplně znehodnotili to mezinárodní právo. No a bombardovali, co bombardovali? Začali televizí, že jo, rádiem, což je pro vás, jako pro novináře, no to je hrozná věc, že vybombardovali rádio. A to je strategicky důležitý cíl ve válce. No to tady nešlo o válku. Tady šlo o to, že se... Oni to tak brali, ale... Tady šlo o to, že se nějaký státy rozhodli, že napadnou jiný stát. Pro nic za nic. A vybombardovali to, včetně civilních, který tam byli moderátoři, maskéři a všechno možné. Nemocnice. Potom šli, že do Pančeva, tam vybombardovali rafinérie, hned vedle Bělehradu lidi nemohli dýchat a potom, jak vy říkáte, v Bělehradu, my jsme se tam byli podívat, dětský oddělení nemocnice, vybombardovali dětský oddělení nemocnice. Co to je za lidi tohleto? No tak to je prostě, to je můj pohled na to, jakým způsobem v podstatě tato skupina funguje a podle mě se chovají úplně jako mafiáni. Víte, ono, dřív po první světové válce tady vzniklo Spojené národy na popud prezidenta Wilsona. Paradoxně Spojené státy do toho nestoupily. A ke konci, před válkou druhou, to v podstatě ztratilo veškerý vliv, protože na to ty státy kašlali, a to je nejenom hitlerovské Německo, ale kašlali na to i ostatní státy. My jsme v současnosti, to je otázka, jako v současnosti, že Rada bezpečnosti je naprosto zbytečný orgán, protože poslední válka, která byla odsouhlasená Radou bezpečnosti, byla válka v Zálivu. Od té doby všechny agrese, které dělali Spojené státy a NATO, byly bez rozhodnutí Rady bezpečnosti. To znamená, že to byly vyložené válečné agrese. Ano. A nic se neděje. No a na základě toho ale je možný teďkon, protože to je to, co předpokládám, že se ten hněv světa otočí proti Spojeným státům, protože Spojené státy destabilizovaly svět v posledních dekádách, tak předpokládám, že to, co by se mělo stát, že se státy dají dohromady, postupně to bude přicházet, jestli Rusové vyhrajou, potom se, oni se hodně spojují teďkon s Čínou, potom se může přidat možná Indie, Brazílie, potom státy OPEC a jakmile se tyhle země dají dohromady a dohodnou se, no tak se může stát, že najednou přijdou a řeknou, dobře, tak budeme soudit Spojený státy, tak pojďme se na to podívat, co jste tady dělali a vezmou to, že jo, celý. Jako i... Jinak, jak jste mluvil o té dohodě, to nevzniklo v 72. roce, to byl následek. V 74. No, nebo myslíte Bretton Woodská, ta vznikla ne, 44. Ne, to v pořádku, ale ty dohody s OPECem? Evropy s OPECem, to byl 74. Ty vznikly v 62. roce při druhým římským konzilu církevním. Tam vznikl římský klub. A tam se dohodli státy s OPECem, že budou především Francie a další Německo,
že budou přijímat arabský uprchlíky výměnou za dodávky levné ropy. To vzniklo to vzniklo trilaterální komise, Římský klub. Teprve následně vznikly ty další organizace podporující globalisty, třeba Aspen Institute, ale to byl později. A to se potom tahlo a pak se stalo to, že ty státy evropské se začaly bouřit, protože ty první Turci, většinou do Německa, začali už dělat trochu bordel, tak je omezili. No a státy OPEC udělali to, že vyvolali první ropnou krizi. To bylo v těch 70. letech. A od té doby se jim postupně postupovalo. Proč třeba Francie, teda proč byla zničená Libie? Dával, Kadáfi byl přítel Sarkozyho a dával mu 10 let na dluh ropu. Když měl začít platit, tak řekl, já nechci americký dolary, já chci eura, anebo udělal libyský dináry zlatý. A co udělal Macron? Poslal tam miráže. Protože to způsobili Francouzi, s tím začali, jo? Z květoucí země Libie se stala poušť. Takže to je jenom takový, to všechno to souvisí se vším. Ale máte pravdu, jsou to všechno ty globalisti, kteří chtějí ono známou zlatou miliardu otroků, Karl Schwab, když nebudete mít majetek, budete šťastní. Teď to jsou otrokářské keci. Takže budeme se podívat na další otázky, které přišly. Dobrý večer, pane Vrábele. Jak jste říkal, že jste byl v ČT, hned jsem si to našel. Úžasně se to tam řekl. Doporučuji všem se na to podívat. Moc vám za to děkuji. Marek z Ostravy. Děkuji, takže tady máte Marku. První odezvu. Ano, děkuji, pane Marku. Jsem rád, že se vám to líbilo. No ale tady vidíme, jak ty média jak lžou, protože když vidíme ty videa, ta videa z toho Azovu a vůbec z těch jejich dalších polovojenských, těch polosoukromých armád, začleněných do ukrajinské armády, tak co udělali Rusové? Já jsem viděl video, že je ty ukrajinské vojáky slíkají do půl těla. A kontrolují, co mají zatetování. Tak, a jakmile tam jsou fašistický symboly jdou stranou. Jo, já jsem viděl video, a nevím, jestli to je, dneska už člověk si není jistý, ale viděl jsem video, jak hajluje, ještě když byl hercem Zelenský. Tak to mohl třeba dělat i jako herec, to nevím, ale... Nevím, jak to bylo, ale viděl jsem. Říct, no. Ale v každém případě to, co jako tam vidím u toho Volodymyra Zelenského, no tak prostě třeba vemte si, tak jedna věc, která je asi neoddiskutovatelná, je, že Azov, který teda nebojuje dneska na frontě, oni se schovávají ve vnitrozemí, takže byl prohlášený americkým kongresem za neonacistický pluk. A to v době, kdy Američani podporovali Ukrajince v tom jejich boji proti Rusům na Donbase. Dneska jsem o tom taky mluvil v jiném pořadu, nebo možná v tomhle pořadu jsem o tom mluvil v ČT, že Lindsey Graham tam jezdil tenkrát, myslím, že to bylo v roce 2016 a právě jsem viděl video, jak tam podporuje Ukrajince, jak jim říká, vy budete bojovat brzo, už budete válčit proti Rusům. No a ten americký kongres skutečně přesto, že podporoval Ukrajinu v tom boji, tak ale i přesto prostě řekl, hele, my už to nemůžeme podporovat, protože to jsou fakt nacisti, oni jsou tam všichni počmáraní, nebo ne všichni, ale hromada z nich je tam počmáraná nějakýma křížema a mají nacistický prostě nějaký sklony a nemůžeme to financovat. No ale ten, kdo založil klub Azov, tak je pan Bilecký a ten se hned po Majdanu stal poslancem ukrajinského parlamentu. No to znamená, tady prostě bavit se o tom, že by ten ukrajinský režim měl nějaký distanc nebo odstup od toho nacismu, no tak to tam prostě nevidím. U nás máme taky v zákonech, že Bandera byl zločinec, válečný zločinec, protože tam bylo strašlivým způsobem, já jsem viděl videa, až jsem se na to nemohl úplně dokonce dívat, přibíjeli a natáčeli si to. A ty to uniklo do těch přibíjeli děti zaživa na vrata a takové věci, strašné věci. A teďka jsem něco chtěl k tomu říct. S tím Banderou asi. Jo, a my máme u nás
zákonech, že je to zvláštní zločinec. Hmm. Ale byl jsem na Václaváku na nějaké akci a byly tam ukrajinské ženský s kočárkama a chlapi a měli tam banderovský vlajky. Hmm. S tím symbolem Bandery. Tak jsem koukal, jestli zareaguje policie a nic se nedělo. Hmm. Jak je možný, že zamávala nějaká pipka tady v Plzni Hakenkreuzem, budou rozjím 3 roky na tvrdo. Jo? Ale tady stejný nacistický nebo fašistický symbol, hmm, a nic se neděje. Hmm. Jako za mě, jakmile někdo zakřičí sláva Ukrajině a má ukrajinský pas, tak bych ho poslal na Ukrajinu okamžitě. I když je tady jako, že se schovává před válkou. Normálně bych je tam neposílal, ale je tam chtějí tykom poslat Zelenskýmu, aby měl víc vojáků, to bych neudělal, protože to mi připadá, že to je nehumánní. Ale jakmile by někdo zakřičel sláva Ukrajině nebo zamával nějakým takovýmhle praporem, tak ti to lidé. Tak ty bych tam poslal okamžitě. Já se nedivím, pane Vrábele, že ti lidi utíkají. Já jsem viděl video, určitě se to viděl v Polsku, když vydal Zelenský příkaz, že se nebudou prodlužovat pasy a víza, tak v Polsku tam byly šílený ty a oni přestali to vydávat, že se jim zahradil systém, jo. Hmm. Tak tam byla ta reportáž a ptali se nějaký paní, která tam byla s 18letým synem a ona říká, že udělá všechno pro to, aby ho tam neposlala, protože z něj nechce mít kusy roztrhaného masa. No, jasně. Teď se zrovna utopilo 6 kluků, se utopilo, který chtěli přeplavat, ano. Jo? Dole našli ve sklepě jednoho mrtvého, ten se tam, tam se říká, že se schovávají stovky tisíc jako kluků ve sklepích. Jo? Hmm. A kolik lidí dneska přebíhá, protože čtu tím, že taky bydlím částečně v Srbsku, že mám manželku Srbku, tak čtu hodně média i v Srbsku a tak dál. Tak to, co čtu, kolik přebíhají teďkon speciálně, přebíhají tyhle ty Ukrajinci na stranu Ruska, že to jsou prostě hromady, o tom se u nás nemluví. Teďkon zajímavá věc, nevím, jestli jste o tom slyšel, poslední docela šokující zpráva, Rusové teďkon projíždí okolo Charkova a jedou a Volodymyr Zelenský byl někdy na konci zimy v americkém kongresu, kde děkoval za peníze, za stovky milionů dolarů na valy, které měly být, víte o tom, u Charkova. A teď oni tam jedou a ty valy tam nejsou. Ani ty zákopy. A to říká Zalužný dokonce. No. A teď nějaká reportérka se vydala po stopách a zjistila, že ta charkovská firma, asi městská, která měla dodávat dřevo a cement těm firmám, že to byly všechno fiktivní firmy. Mm. Založený na lidi, kteří dneska pracují někde v továrnách nebo něco, který o tom vůbec neví. A ty peníze jsou všechny pryč. Ano. Jo. Ano. Tak to je. A americký daňový poplatníci tohle to platí stovky milionů a tam si prostě udělají takovýhle krádeže. No jinak pan náš prezident prohlásil, ne, pardon, premiér pan Fiala prohlásil, že na počet obyvatel je Česká republika největším dodavatelem pomoci a vojenské pomoci Ukrajině. Mm-hmm. Na počet obyvatel. To znamená, když tady byl posledně Tomio Okamura, tak má informace, že už za rok 24 a 22 až 23, konec roku, na 100 miliard korun už nás stála Ukrajina. Hmm. A přitom na zvýšení přídavku pro děti s matkama samoživitelky peníze nejsou. Hmm. No to jsou zločinci, ta naše vláda, to je syndikát zločinců, který pracuje ještě ve větším syndikátu zločinců a celý ta globalistická struktura, to je syndikát zločinců, který prostě vládnou, chtějí ovládnout celý svět, chtějí ovládnout zdroje v Rusku, k tomu potřebují sundat ten režim a to, jakým způsobem to dělají, úplně stejně jako mafie, když se na to podíváte. Aha. Oni prostě mají centrálně řízenou moc a mají tam ty svoje gunmeny, nebo jak jim říct, ty lidi, kteří přijdou a když ty nebudeš s náma spolupracovat, tak my ti tady zapálíme hospodu, když je to mafie. No a když jsou to tyhle ty, no tak ty s námi nespolupracuješ, no tak je tam pošleme na to. Pošleme ti tam prostě nějaký rakety. No teď jako v té Jugoslávii jsme to viděli úplně jasně. Tam to je přesně ukázkový příklad. No tam, když se to využiju toho, tak já jsem se někde dočetl, že do dneška umírají v určitých oblastech, kde byl používaná munice s ochuzeným uranem. Takže tam do dneška je zvýšený výskyt rakoviny a na následky toho jsou tam velký problémy. Svět o tom zase mlčí. Ukrajina, Srbsko je
těžce zkoušený národ a bylo to od jak živa. Já v Srbům fandím, protože Srbsko bylo jediný stát Jugoslávie, ale konkrétně Srbsko, který odsoudili v 68. roce vstup 5 armád do České republiky. Čaučesku se k tomu nevyjadřoval, neposlal, ale Srbsko bylo jediný, kdo s tím nesouhlasil. A my jsme se mu odděčili, že přes nás mu nechal Zeman přelítávat bombardéry na to, který tam bombardovali civilní objekty. Je to naše vina. Je to vina České republiky. Je to vina České republiky, taky Zeman je člověk, který se za to omluvil. Mně se to teda taky, jsem se omluvil na Václaváku, ale nemám teda tak velkou pozici jako prezident Zeman, ale u toho prezidenta Zemana ty Srbové to vědějí, že se omluvil. Ano, já vím. U něj si to ví a oni si to váží, že se omluvil tady za tu historickou křivdu. Ale jinak, co se týče té Ukrajiny politické situace, tak jsem se dočetl, že manželka Zelenského jezdí po západní Evropě. To psali ale na ruským webu, jako jo. Když už vyčtete ruský weby, jo, pane Kapele. No, aby vám sem nepřišlo nějaký komando. Já čtu ale taky americký. No to nevadí, když čtete ruský, to vám se může přijít. Ale já čtu i oni totiž, představte si, že vydávají. Třeba Al Jazeera v angličtině vydává taky web, jo. Já čtu všechno, bych se chtěl, když na to mám čas, tak to čtu. Jasně. A protože já jsem se ještě musel učit rusky, jo, takže já ještě i to, sice mi ta azbuka už dělá víc problémy než za mladá, přece jenom jsem hodně starý. Takže tam jsem četl o tom právě, že ona jezdí a skupuje všude v okolí drahý šílený vily. Nemovitosti. No, taky o tom jsem slyšel něco. No, v každém případě vypadá to, že... Ale je to ruský zdroj, takže jestli je to pravda, nevím. No, uvidíme, k čemu jim ty vily budou nakonec. Další taková otázka. Já jsem se domníval, že v ukrajinské ústavě je, že když je válečný stav vyhlášený, že nejsou volby. Pak jsem se dosvěděl od našeho posluchače nějakého, že to tak není, že to tam není, že to tam ústava zná jenom předčasné volby a jinak nic. Ale na druhou stranu tam je možnost udělat vládní výjimku. Jo, ve válečném stavu. Myslíte si, že to, že ode dneška koukám právě, jaký je datum. 21. Ode dneška nemá mandát. Ode dneška nemá mandát, no. Myslíte si, že to bude mít nějaký vliv na průběh té války? Myslím si, že ne. Myslím si, že ne. Vladimír Putin se k tomu vyjádřil v posledním interview s novináři tak, že budou v podstatě to budou brát jako interní záležitost Ukrajiny. To, jakým způsobem se k tomu oni postaví, jak to umožňuje jich ústava. Takže myslím si, že to nebude mít nějaký velký vliv, ale uvidíme. Jo, dneska mluví o tom, že chtějí zavírat na to, že chce zavírat nebe nad Ukrajinou. Řeknu vám jednu věc, ještě máme chviličku, máme. Řeknu vám jednu věc. My jsme byli... Vydržte chvilku. Aha, máme volající. Máme telefon, tak já ho vemu a potom to řekněte. Jo. Tak. Dobrý večer. Haló? No, můžete mluvit. Můžete mluvit, slyšíte mě? Jo, to spojení je hodně divný, tak doufám, že mě uslyšíte. Já vás slyším velmi dobře. Jo, tady Michal, zdravím vás, tam oba dva i posluchače. Já bych se trošku vrátil na chvilku té úvodní diskuzi v té první hodině. O politice, já myslím, že je to všechno úplně jedno, protože to, co rozhoduje, je hromadné chování lidí a to, čemu dávají své peníze, to, co mu fandí, podle toho se chovají. No a podívejte se, dneska nezajímá nikoho nic, VHO nám za pár dní tady nasolí smlouvu, podle který nás můžou zavřít kdykoliv, kamkoliv, bez nějakýkoliv vlastně důvodu. A lidi čumí na hokej, nic jiného nezajímá. A za pár týdnů budou čumět na olympiádu, která víc než propagace sportu je propagace perverznosti. Tak to, co asi chcete, jaký politik by to mohl změnit, nebo tady miliony lidí jsou v zajetí konzumu vlastní lenivosti a absolutní nechutí cokoliv řešit a úplně kašlou na budoucnost svých dětí a všechno. Netuší ani to, i když jim to chcete vysvětlit, tak to ani nedokážou pochopit, protože pravděpodobně nechtějí, že tohleto chování bude odměněno takovým zadlužením, jakože už je,
že my tady budeme společně s jinými hlupáky platit celou tuhletu válku na Ukrajině. Budeme platit všechny dluhy, které nasekala Evropská unie, USA a tak dále. To budou všechno platit obyčejní občani, daňoví poplatníci. Nikdo jiný není. Ani to ty lidi nepochopí. Takže podle mě je to odpískaný, vyřízený. Tak papi, ať se vám daří, i tak vám fandím, i když jsem pesimista, ale já říkám, že jsem realista. Mějte se. Dobře, díky. Naschle. Taky děkuju za příspěvek. Mně připadá, víte co, samozřejmě souhlasím s váma do velké míry, jak jste to říkal, ale ještě je tady taková jedna věc, mně někdy se stává, že mám prostě třeba blbej den a druhý den je blbej den, všechno to jde tak nějak jakoby do kytek a pak najednou prostě, samo od sebe najednou jedna věc se povede, druhá věc se povede a najednou je to jakoby hezký. A vůbec nevím, jak se takovýhle věci dějou, že se někdy jako věci nedaří a pak se najednou daří. A myslím si, že v těch velkých věcech celospolečenských je to taky tak, že se to nedaří, pak se to najednou začne dařit, pak to zase jde nahoru. Třeba v Srbsku, když jsem přijel poprvé do Srbska před 11 lety, tak tam byla hrozná deprese, protože moje manželka, když mi vyprávěla, co znamená válka, jaký to bylo, když byla u nich válka, a hlavně, jaký to bylo potom po válce ještě, když byly sankce, kde lidi procházeli popelnice, neměli co jíst a její matka pekla chleba, aby se měli vůbec čeho najíst. Ona dělala výbornou práci ekonomky na hlavním letišti a dostala 14 marek přepočtu a běžela je rychle utratit, aby za ně skvěla koupit aspoň něco. A musela jezdit do Maďarska pro vajíčka, aby měli aspoň občas vajíčka. Tak když jsem přijel do Srbska, tak jsem si říkal, ta země je úplně v troskách. Manželka říká, to vůbec nevíš, jaký to bylo. Ale ty lidi měli ještě pořád depresi. A potom najednou, nevím ani, kdy se to stalo, protože teďkon ta země prosperuje, ta země jde nahoru, lidi jsou spokojení, kupují si auta, investují baráky, domy, investují tam Číňani, investují tam Rusové, investují tam Američani, investují tam Saudové, najednou ta země vzkvétá a vůbec nevím, kdy se to stalo. A jednou se to stane i v České republice. To prostě nemůže jít, nevím, může to třeba klidně trvat 20 let, protože my tu máme ty 20-letý cykly, ale jednoho dne se to určitě otočí a zase to půjde nahoru a bude to lepší. A určitě to záleží na tom, mimo jiné taky, jak to vidí ta společnost. Proto si myslím, že je potřeba, když někdo vidí věci jako vy, takže je potřeba prostě nezahodit flintu do žita, ale žít nějak jakoby svůj život, OK, na pohodu, dobře, ale kousek toho života věnovat i těm veřejným věcem a snažit se postupně po malých hromádkách na tu druhou misku vah, na tu naší, na tu misku obyčejného člověka taky přihazovat, aby jsme nakonec ty globalistický potom převážili. Já nejsem pesimista, nejsem ani optimista, snažím se být realistou a říkám jednu věc. Když byl na Slovensku u moci Matovič a Čaputová, tak to vypadalo, že to je na furt, že ty lidi jsou totálně zdeptaný. A podívejte se, faktem je, že Slováci jsou mnohem větší nacionalisti než Češi. Ale ono to jde. Když to jde na Slovensku, proč by to nemohlo jít u nás? To je otázka, která je, jak to říkal Tomáš, nebo Michal, je to jenom na lidech. Je to přesně. Když budou lidi pohodlní, tak se s tím nic nezvede. Teďka tady mám pro vás SMS-ku. Dobrý večer ve spole. Vzhledem k současné situace by měl být Václavák 1.6. by měl praskat ve švech. Klobouk dolů za tuto iniciativu a jak bylo řečeno, podle ovoce, tedy činů, poznáte je. Pojďme masivní účastí podpořit mír. S pozdravem Jiří Langmajer s rodinou. Výborně. Takže, pane Langmajere, díky. Tady mám další ještě rychle. Zdravím vás, pane Langmajere, těším se na 1.6. Tohle to je prostě věc nás všech, jako, je, protože ta je vláda je to mír, je schopná nás mír tam je totiž základní atribut života. Ano. Válka je smrt. Ano. Dobrý večer, další. A zaznamenali jste, že by se naše vláda či prezident sebeméně distancovala či vymizela proti mnohým a mnohým projevům nacismu či fasismu na Ukrajině? Asi plně vypovídající. Zdravím, Petr S. No. Něčím. Ne, ani slovo. Začali mluvit o míru
A to oni mluví o míru vlastně teďkon, protože potřebují zbraně, tak říkají, my vlastně ty zbraně potřebujeme, aby byl mír. Jo, takže to je poprvé, kdy si vzali mír do úst, aby ospravedlnili nákup zbraní na válku. Jo. A ještě jeden tam je možná ten důvod, proč začali on, pane Vrábele, o míru. On totiž se tvrdí, že jakmile padne Charkov, padne Zelenský. A ten Charkov, sám se to říkal, tam ty obrané valy nejsou, ty pevnůzky, nic takového. Takže ti Rusové to víceméně za čas dobydou. A já už jsem zaslechl takový odborníků, takový názory, že původně Putin chtěl jenom zajistit bezpečnost pro tu východní Ukrajinu, ale jakmile se do toho zamontovalo NATO, takže teďka už musí tu Ukrajinu dobít. Takže tady to vojenské řešení, někdo říká, není vojenské řešení, bude to dlouhý. A ty odborníci někteří říkají, vojenské řešení je, a to je totální prohra Ukrajiny, jinak to nemůže dopadnout už vzhledem k počtu obyvatel. No ale tu máte třeba, podívejte, teďkon Švédsko, Finsko, k nám přijede na ty mírový dny taky Ellie Widing, švédská poslankyně, která, když jsem s ní telefonoval, tak mi říkala, no my tady máme, teď si nespomínám, kolik, jestli 17 nebo kolik základen NATO, a teď zrovna, než jsme šli k vám na rozhovor, tak mi manželka říkala, že taky, protože moje manželka sleduje všechny možný rozhovory všude po světě, tak říkala, hele, oni ty Švédi, oni ani vlastně nemají jako přístup do těch základen NATO. Ale to je normální, to žádný stát. No. Vemte si na Slovensku, tam jak stavějí ty dvě letiště, tak a u nás, tak už to tady funguje, to je pod vládou, celý to území je pod vládou Spojených států, neplatí tam český zákony, nemají tam žádný pravomoce policie, zdravotníci, vůbec český nic. Ve Starý Boleslavi, já jsem původem ze Starý Boleslavi, tam jsou velký kasárna, jsou teďka ty darované USA, a tam začínají vyhazovat ženský, který tam uklízeli, protože si tam budou uklízet sami, protože tam nebude mít přístup nikdo z Čechů. Vůbec nikdo. Tak to je běžný, že na ty základny ty domorodci nesmějí. Ani nemají právo. Navíc, když půjde americký voják a znásilní holku, jako to bylo na Okinavě často, taky nesmějí zatknout a soudit místní, ale musí to dělat americká strana. Tak mi řekněte, pane Kapale, my se tady bavíme o tom, jak nás okupovali Rusové, nebo Rusové, Sovětský svaz v 68. Není tady dlecto okupace Evropy Spojenými státy? No je, já to říkám, že ta smlouva nebyla obraná, tam se o obraně nepíše ani jedno slovo, ale je to okupační smlouva. A navíc, pane Vrábele, úplně na závěr. Já nevím, kolik vám bylo v 68. roce, jste mladej. Já už byl dospělý chlap, už jsem měl 3/4 roku holku. A když nás teda ty Rusové tady okupovali, a ty Sověti, abych to řekl, já jsem nezaregistroval, že by nám sebrali jedinou fabriku. Že bychom museli prodat pod cenou jedinou Škodovku, cokoliv. Nás platili tady naše zákony, nebyli jsme povinni poslouchat zákony někoho jiného. Oni nám sice radili, že jo, to, ale žilo se tady úplně stejně jako předtím. A podívejte se dneska, co nám patří. O tom jsem dneska v České televizi mluvil taky, že jsme jako republika úplně rozkradený. Nic nám nepatří. Ano. Stejně tak, jako nic nepatří ty Ukrajině. Tam je to všechno rozprodané, i země je tam, vybagrujou černozem. Hrozný. No nic, pane Vrábele, naplnil se čas. Závěrečné slovo, pozvání nebo nějaké závěrečné slovo? Ano, závěrečné slovo. V první řadě bych chtěl všem říct, že jsem tady seděl dneska s panem Kapalem před rozhovorem a Svobodný rádio, tak jak jsem ho poznal, je úžasný projekt. A každýho bych vás požádal, abyste podporovali projekt Svobodného rádia, protože ten projekt je opravdu vynikající. A druhá věc, chtěl bych vám poděkovat za pozvání do dnešního pořadu.
Chtěl bych poděkovat vám všem divákům za to, jestli děláte, předpokládám, že děláte, když posloucháte Svobodné rádio, co děláte pro nás, pro všechny, pro veřejnost, protože to je potřeba, aby jsme si všichni pomáhali. A poslední věc, závěrem bych vás rád pozval všechny na mírové dny, protože to je věc, která se týká nás všech. Víte, že se budou dohodovat už to, jaký vojáci mají jet na to bojiště, že se budou hledat noví vojáci, v leckterých zemích se mluví o povinné vojenské službě a to jsou věci, kterým bych prostě rád zabránil a tohle to musíme udělat společně. Tohle prostě je věc nás všech a musíme to udělat společně, takže vás všechny zvu na 1.6. na Václavské náměstí od 1 hodiny, aby jsme se tam potkali a společně podpořili mírovou výzvu. Já se k tomu pozvání připojuju. Díky moc. A děkuju za to, že jste to zorganizoval, protože já jsem, říkám, poválečný dítě a já mám z té války hrozný strach. Mám vnuky, pravnoučata, tak bych pro ně chtěl aspoň stejný život, jako byl pro nás. Takže děkuju, že jste něco takového udělal. A kdo budete mít čas, přijďte 1.6. na 1 hodinu na Václavák. Bude vás tam potřeba. Ok, díky moc, hezký večer. Dobrou noc. Tak vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s panem Ladislavem Vrábelem. Já se s vámi loučím a zítra od 19 hodin, hned vám to řeknu, tady budu mít pana Vladimíra Štěpána. A téma je o dění u nás i v Evropě, takže si budete moci s pana Štěpána vyslechnout i z našeho Svobodného rádia. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.